Tak vás vítám u další sestavy, aktuálně postavené na skříni Thermaltake S300 TG v bílé barvě, protože jsem měl v bílé barvě i grafickou kartu od Gigabyte. Karta vypadá moc pěkně, jediné, co mě trošku zklamalo, je podsvícení loga, který je takový, jakože na jedné straně svítí víc. Je tam asi jenom jedna dioda, která ve tmě osvětluje celý ten nápis. Ale za takový prachy bych si teda představoval, že to bude vyřešený trošku líp. Jinak je to povedená karta, vypadá pěkně. Tak, je to teda RTX 3070 Gigabyte Vision. Desku jsem zvolil Asus X570 plus Gaming Wi-Fi, je to řada herní TUF, takže má tu svoji Wi-Fi, Bluetooth, procesory Ryzen 7 5800X a chladič jsem vzal vlastně od Praktiku a je to vlastně all-in-one vodní chlazení. A je to vlastně Freezer 360, takhle 36 cm dlouhý radiátor, docela bytelný, 3 ventilátory. Výhoda tohoto z toho chladiče je, že má vlastně všechno pospojovaný, jak pumpu, tak ventilátory do jednoho kablíku, který zapojíte místo ventilátoru od chladiče procesoru, takže to funguje všechno přes jeden kablík, který si řídí otáčky ventilátoru i rychlost pumpy. Další výhoda je, že tady nahoře je ještě malý ventilátor, který chladí vlastně tu napájecí kaskádu na desce, což u jiných chlazení třeba nenajdete. NMky jsou Corsary 3600 MHz 2x8 GB. Ventilátor je zase Thermaltake Ring 120 mm. Je to takhle sada po třech, zapojená přímo do desky, takže se řídí aplikací. Zdroj Seasonic Prime 750/80 Gold Plus. S tím, že je to taková trošku speciálka, protože kabely má vlastně v takové liště zasazený vzadu a nemá je standardně zapojený do zdroje. Jinak deska má ještě tady takhle podsvícený RGBčko, což je docela fajn. Jinak jsem to nechal spíš decentní, necpal jsem tam moc RGBček, chladič žádný RGBčka nemá, dali by se vyměnit ventilátory za RGB, ale tohle jsem chtěl nechat prostě takhle, myslím si, že to vypadá pěkně. Ta skříň je taky pěkná. Jo, ten radiátor toho vodního chlazení by šel hodit i tady takhle na bok. Z druhé strany je tady na to zase s odnímatelným filtrem připravený otvor. Jinak vlastně tady je prachový filtr a vzduch si bere ventilátory zepředu. Skříň je opravdu bytelná, kovová, těžká. Není to žádný bakeliťák, ani není moc drahá, vyjde okolo 2200, což si myslím, že je příjemná cena na to, že se tam vejde 360 mm radiátor, nahoru až 280. Osadit lze i 140 mm ventilátory, jak nahoře, tak zepředu. Disk je tam zase můj oblíbený Corsair MP510 960. No, tak já jdu na teplotní testy, protože jsem zvědavý, jak si tenhle chladič povede, protože zatím, co jsem zkoušel asi u 5 sestav, kde jsem ten Ryzen měl, tak to jede furt nějakých 90 stupňů při OCCT, když nastavíte malý vzorek dat a dáte test. Jediný, který
Jediný chladič, který byl trochu úspěšný, byla Noctua DH15, ta to udržela na 84. A NZXT Z63 to udržela taky na 84. Jinak se to dostane na 90. S Freezerem 50. S Big White Dark Rock Pro 4 taky na 90. Pak jsem měl, myslím, Corsair H110, to samý, kolem 90 stupňů. Takže jsem zdravý na tenhle Arctic, protože na ten pijou na internetu docela chválu a ten radiátor je opravdu masivní, ty trubky na tu chladící kapalinu, takže se těším. Výsledky měření napíšu do popisku, kde je seznam komponentů. Takže zatím děkuju a mějte se hezky.